Takže zdare Zoši, já vás vítám u nového videa a tentokrát je to opět takové speciálnější video, něco jako Squad Builder, ale nebudeme hledět na souhru. E, jelikož jsme už asi 3 měsíce ve hře ve FIFA 18 Ultimate Team, co je FIFA venku, už jsou to přibližně ty 3 měsíce, tak jsem se rozhodl, že vám přinesu tohle video, kde vám ukážu dva... Až tři hráče, podle mě zatím nejlepší, co já jsem vyzkoušel, s čím já mám zkušenost, na jednotlivé pozice. Opakuji, je to opravdu to jenom to, co já jsem vyzkoušel, takže jsem dávám hráče, s kterými já jsem hrál, já jsem odehrál nějaký určitý počet zápasů a podle toho, jak na mě působili, tak jsem je vybral do téhle sestavy. Samozřejmě neznamená, že když jsem dám nějakého hráče, tak uh, nějaká ikona třeba nemusí být lepší. To rozhodně neříkám, je to prostě jenom takový zhrnutí. Těch tří měsíců, jaké hráče jsem prostě odehrál za tu dobu. Chci se s vámi o to podělit a možná vás i něčím inspirovat nějakýma hráčima na jednotlivé pozice, když si, nejste, když si nejste úplně jistí v tomhle. Takže začneme u brankáře. Vybral jsem teda dva golmany. Jedním je Dehya, druhým je Farman, o farmana momentálně hraju. Dehya si myslím, že je určitě lepší. Oba dva mají tréty chytání nohou. Což znamená, že vy to tady neuvidíte, uvidíte to jenom v in-gameu. Obě dvě naprosto perfektní karty, i když ten DGA je proto předurčený, má 90 rating, je to nejlepší Goldman v Premier League. Já si myslím, že je to i nejlepší Goldman ve hře. Farman o trošičku možná horší, jak DGA, ale pochytá toho opravdu dost, je vysoký. Nejlepší na Farmanovi je, že se dá hrát hnedka od začátku Ultimate teamu, protože je úplně levňoučky, jak vidíte, já jsem ho koupil za 6000, teď si myslím, že jde i dokonce za míň. Takže doporučuji tady tyhle dva na pozici rankáře. Pro mě zatím nejlepší tahle dvojka. Ještě by se určitě dalo, dalo uvažovat o Begovičovi třeba nebo u Buffonovi. Buffon mě taky před celkem přesvědčil, ale cena výkon určitě Farman lepší a Dechia je lepší jak Buffon. Na pozici pravého obránce jsem vybral tyhle dva krajní beky, oba dva z Premier League, Valencia, Volker, myslím si, že to jsou ty nejlepší krajní beci na pravou stranu v celé hře. Uh, Valenciu bych dal, Valenciovi bych dal přednost určitě před Volkerem, jelikož má vyšší, vyšší a přijde mně, že v téhle hře to strašně, strašně dělá velký rozdíl. Když má hráč vyšší, vyšší, tak je opravdu všude. Valencia má perfektní staminu, takže je... Takže prakticky po dvou zápasech, já dávám kondici po dvou zápasech a klidně v druhém zápase v prodloužení stále běhá. Volker má taky e, vytrvalo s 90. Tam je u něho horší, že e, bohužel on má vyšší střední. Což mě úplně nevyhovuje v téhle FIFA. Minulé FIFA jsem ho hrál Volkera, byl pro mě lepší jak Valencia, ale tento rok určitě dávám přednost Valenciovi. Volker je teda samozřejmě rychlejší, ale Valencia je zase silnější v osobních soubojích a záleží na vás. Pokud chcete trošku vytaženější obeka, který líp útočí, tak asi Volker, ale pokud chcete takovou tu jistotu vzadu, tak si myslím, že pro vás je Valencia ten nejideálnější. Potom tu máme stopery, tam jsem vybral tři nejlepší, kteří, který jsem měl možnost vyzkoušet. Jedním je Boateng, druhý je Bai a potom je Icon Marcel de Marcel de je z těch tří asi nejlepší, Přece jenom je to ikona 87 rating střední, vyšší 185 cm, je menší jak ti dva, ale řekl bych, že je, že je lepší. Má zryklení 83, 84, ta rychlost dělá u něho opravdu hodně, je jistý v soubojích, vůbec, vůbec je to jistota prostě vzadu. Boatenga toho momentálně hraju, je to bestie 192 cm, síla 91, work, work je teda střední, střední, což není úplně ideální, ale já hraju vedle manulase, který má nižší, vyšší, takže tam prakticky není úplně úplně jako starost o to, že by se nevracel Boateng nebo Manolas. Vždycky tam aspoň jeden je, ale Boateng je skvělý v osobních souboji každou hlavičku vyhrá i proti Ronaldovi. No a samozřejmě bají nejlepší stoper v Premier League, řekl bych i nejlepší stoper, co se týče poměr cena výkon. Střední vyšší 187 cm, síla 85, rychlost sprintu 80, wow. Na levou krajní obranu tam je to úplně jasný, tam opárník vede Alex Sandro. Alex Sandro. je nejlepší levej obránce ve hře. Škoda, že je ze série A, tam se to potom hůř, hůř linkuje, ale potom, jak, mu, jak už máte dražší tým, tak se dá úplně v klidu zlinkovat s ikonama a stoprocentně Alexandro musí být na vaší pozici na levého obránce. Neznám, neznám nikoho jiného, kdo by preferoval někoho, třeba Alabu nebo Albu, jak jsem vybral já, před Alexandrem. Sandrem. Jak už jsem teda předtím říkal, Alaba, Alba, jsou jak kdyby náhradníci, řekl bych, že Alba je druhý nejlepší le levé obránce. Alba je třetí, co jsem vyzkoušel. Alba je z nich možná nejlepší do útoku, ale zase nejhorší do obrany, protože nemá zase takovou physical, Alba ju taky tak úplně nemá, ale řekl bych, že do té obrany je daleko jistější jak alba. Alaba i Alba mají vyšší střední workouty a Alexandro je high high, což je pro mě úplně ideální, jak už jsem říkal před uh, u Valencii. Takže proto dávám, proto dávám přednost Sandrovi. Na pozici středního záložníka jsem vybral do této formace tři záložníky, kteří si myslím, že jsou absolutně nejlepší, pokud se nebudeme bavit o Chulitovi, Vierovi, Petitovi, já nevím, Blankovi a tak dále. Ideál, Nain Pogba. Pogbu momentálně nemám, hraju na Ingolana s Vidalem, přemýšlím, že bych se k Pogbovi vrátil, Pogba je z těchhle tří asi nejlepší na útočení, ale zase nejhorší na bránění, ale to bránění, všimněte si, on má obranu 68, ale on to prakticky nepotřebuje, protože on má silu 91 a on to všechno uhraje silou. Na rozdíl od těch dvou je asi o 10 cm vyšší od Vidala, od 9golana snad o nějakých 15 takže to dělá taky hodně Vidal a 9golan mají vyšší vyšší Pogba má vyšší střední, takže pochopitelně víc ho to táhne do útoku Nejlíp v defenzivě bych řekl, že je na tom asi 9golan Naopak si myslím, že on je zase do ofenzívy nejhorší Vidal, co se týče když se, baví, když se budeme bavit o box-to-box, box, tak bych řekl, že možná Vidal je nejlepší center midfielder box-to-box. Box, čili ten, který dobře zaútočí i dobře zabrání. Pogba spíš dobře, za, výborně zautočí, ale hůř zabrání. Naopak to má Nainggolan. Všichni tři teda můžete vidět, že mají vytrvalost nad 90, což je na CM-ko úplně nezbytná, nezbytný atribut. Všichni střelba z dálky kvalitní, hodně kvalitní. Pogba má asi nejlepší zakončení má nejlepší, dokonce vydal, ale střely z dálky si myslím, že má určitě nejlepší Pogba, Pogba má ještě navíc pěti skily, skilly, Pogba má navíc ještě pěti hvězdičkové skilly. Pak se dostáváme k pravé záloze, tam jsem nemohl dát nikoho jiného než The Goat, Leo Messi. Messi ho mám jenom pár zápasů, ale vím, že to je nejlepší právě záložník ve hře, pokud se bavíme o regulérních kartách. 11 zápasů, 9 gólů, 6 asistencí, všechno ve Foot Champions z, pozici pravého kamka ve formaci 4-2-3-1. Pak je tady Bale, kterého hrajou ve formaci 4-2-3-1 na levé straně, ale je to jak kdyby pravá záloha ve hře. Má takovouhle pozici, takže proto jsem mu musel dát sem. 216 zápasů, 115 golů, 89 asistencí. Je to úplně jiný jak Messi. Messi je spíš takový ten uh, dribbler na malém místě, finesse shot na zadní. Bale je zase balon do běhu, síla a perfektní levačku, teda horší pravou. Messi teda umí oběma nohama. A pak jsem se tady snažil najít někoho, kdo se jim vyrovná. Uh měl jsem Alessandriniho dost dlouhou dobu, není tak gólovej jako Messi nebo Bale, aspoň pro mě. Proti mě, když vždycky hraje Alessandrini, ještě mě napadl Irving, Irving Lozano, to je podobný hráč jako Alessandrini, já si myslím, že Alessandrini je o něco lepší. Když se podíváte na ty staty a porovnáte ho třeba s Balem, tak jsou úplně totožní a je tam, je tam rozdíl asi 400 000 coinů, což je teda už velký obnost. Alessandrini 173 cm, vyšší střední 93, rychlost 85, dribbling, jak se můžete podívat, Vytrvalost z 87, takže může hrát úplně v klidu. Od začátku Bale má vytrvalost jenom 76, tuším. 76, Což není úplně ideální na tu krajní zálohu, ale těch 90 minut prostě vydrží. A když máte kvalitní saby, tak si myslím, že jste úplně v klidu. On má silu střej 91, což je hodně crazy zakončování 82, což není, což není až tak dobrý. Zakončení má v 87 silu střely má taky 91. Takže tahle karta je jako hodně porovnatelná s Balem, ale řekl bych, že stejně Bale je lepší. Se tady dostáváme k pozici středního útočníka. Tam jsem nemohl jinak hoši. Tam jsem opravdu nemohl jinak musí tam být El Pistolero, Luis Suarez, ano já vím, 82 rychlost, ale vůbec se podle toho neříďte, Suarez je opravdu velmi rychlej, zrychlení 88, rychlost sprintu sice 77, ale s lovcem je perfektní, zahraje vám jak střední kamko, tak i hrota, a jaký má náběhy za obranu jsem neviděl ani u jednoho hráče až na, až na jednu výjimku a to bylo u Ronalda. Zakončení 94, vytrvalost 89, cíla 80, což naprosto stačí u takového hroťáka jako je Suarez. On je vlastně takový univerzál, on má i dribbling, je celkem i rychlej, 90 střela, zakončování 94, jak už jsem předtím říkal, umí nahrát, je silný. Toto je prostě pro mě nejlepší striker in game, pokud se budeme bavit jenom o regulérních kartách. V jsem teda umístil Bapeho a G. Jesuse. Mbappé, poměr, cena, výkon, řekl bych asi, že nejlepší hrotový útočník. Jesus mě padl z měsíčních odměn. Kdo, sleduj, kdo sledujete vaši streamy nebo kdo videa, tak víte, že Jesus je milu, Jesus je perfektní. Já ho teda tady mám ohozenou pozici CM, ale normálně, jak víte, na hroťáka. Já jsem ho teda spíš hrával na prostředním kamku, ale jelikož je na hroťáka, tak jsem ho hodil tady se Suarezem a s Bapem. Vyšší, vyšší, zakončování 87, výtrvost 90, mršnost 95, perfektní karta. Tohle je opravdu perfektní karta a pokud nevíte jak dál v Premier League, nevíte co vylepšit a máte cca 400 tisíc, Jesus je váš člověk. Bape, jak už jsem teda říkal, podle mě nejlepší, nejlepší striker, co se týče poměru ceny výkon. Opravdu velice dobrá karta, zakončování 87, stejně teda jak Jesus, informovej, vitro 83, naprosto to stačí pro, pro strikera jako je on, dejte mu třeba Huntera nebo je třeba vynikající. A dostáváme se k poslední pozici, což znamená levý útočník nebo levý krajní záložník a tam v základu nemůže být nikdo jinéhoši Cristiano Ronaldo, nejlepší hráč v celé hře. Pro mě je to nejlepší hráč celé hře. Samozřejmě neměl jsem ani Prime Peleho, ani Prime Maradonu nebo Prime R9. Ale momentálně neměl jsem nikoho lepšího, než by byl Cristiano Ronaldo. A nevím úplně o tom, hodně lidí ho třeba srovnává, nebo mě psalo na, na streamu, že bych měl zkusit, zkusit Prime Hernandeze, že by byl lepší, rozhodně nejlepší. Ronaldo, zkrátka pro mě nejlepší, Hráč ve hře, síla 394, zakončování 94, vytrvalost 92, výskok 95, absolutně všechno má, co má mít nejlepší hráč ve hře. To je rozdíl mezi Messi a Ronaldem. Bohužel, že Messi asi nebude nikdy lepší, jak Ronaldo, teda aspoň ne pro mě, protože ve FIFA jsou strašně zvýhodnění hráči, kteří jsou rychlý, Messi je rychlej, Ronaldo je taky rychlej, ale Messi není ani vysoký a ani není silný. Bohužel, až dostane týmov do Jirkartu, tak uh, už bude splňovat tyhle atributy a může být naopak lepší jak Ronaldo, to zase neříkám. U Messiho jsem teda zapomněl zmínit, že má ještě lepší zakončování jak, uh, jak Ronaldo a má perfektní finish shoty. Má stoprocentně lepší finish shoty jak Ronaldo. Řekl bych nejlepší finish shoty z celé hry. Ale Ronaldo prostě má tu výšku, má tu sílu, má, tu i, má i tu rychlost, takže to z něho dělá podle mě toho nejlepšího hráče, nebo ideálně, ideálního hráče do Fifi. Na, na lavičku jsem umístil tyhle dva hráče, Neymar a Martial, prvně k Neymarovi. Neymar je perfektní karta, tam je jenom škoda, že prostě hraje v PSG, takže si tam musíte pomoct s nějakou linkou, třeba s Mbappem, nebo dražší varianta s ikonama. Já až budu mít nějaký dražší tým a bude se to dát zlinkovat s nějakýma ikonama, rád bych měl Neymara v týmu. Neymar byl opravdu perfektní, zahraje si myslím jak na středním kamku, tak i na kraji. Na středním kamku si myslím, že, mu to, že by mu to mohlo svědčit víc, jelikož má mršnost 96, vrt, vytrval 78, není na kraji úplně ideální. Plis dálky teda moc nemá, ale zakončování má perfektní. Výhoda je pro, ně ta, pro něho ta, že on má pětivzíčkový skilly, Plus pěti slabou nohou, takže nemusíte přemýšlet odkaď vystřelíte jakou nohou, je to úplně jedno. Je teda trošku papír, když se do něho trošku foukne, tak odletí Neymar, bohužel to je, to je ten rozdíl u tady těch hráčů, nebo to je, to je ta nevýhoda u tady těch hráčů, nebo u toho typu, jako je Neymar. Ale na balonu je to perfektní, řekl bych asi jeden z nejlepších driblerů ve hře, si pomyslím bych ho dal na druhý místo, se týče driblingu. A jako třetího hráče, poměr, cena, výkon, Anthony Marcial je váš člověk. Tenhle týpek zahraje jak na kraji, tak na hrotovém útočníkovi, pokud si pamatujete ze streamoši, já jsem s Marcialem měl přes 500 zápasů, přes 500 gólů a snad přes 400 asistencí, samozřejmě bylo tam to započítaný squad battles plus víkendová liga, ale Marcial je prostě váš člověk. Bohužel neřekl bych, že Hazard je lepší v poměru cena výkon než Martial, jelikož je o asi 200 000 draší, než Martial, takže proto jsem rozhodl vzít Anthonyho, síla 384 84, 81 na zakončování, rychlost sprintu 90, vytrvalost 79, čtyřková slabá noha, čtyřkový triky, střední vyšší 181 cm, úplně perfektní karta na začátek ultimatemu takhle by vypadal tým, kdyby jsme se nedívali na souhru, ale jsou podle mě zatím nejlepší hráči, který jsem zkusil, jak opakují jsme 3 měsíce ve hře, tohle video určitě... Ještě se objeví na kanále, Zase po nějaké době, třeba po dvou měsících nebo po třech měsících uvidíme až třeba po Team of the year, až vyzkoušíme více hráčů, já si myslím, že ale plno hráčů tady s, v téhle sestavě ještě zůstane. Doufám, že tenhle typ videa se vám líbil, ode mě je to zatím všechno, mrkněte se na sociální sítě v popisku videa, mějte se krásně, uživejte Vánoční svátky a čus.